Já budu zatím malo. No. Tak mám začít, jo? No, představa byla taková, že tady bude místo papoušku žít leguán. Nebo možná dva z pražské zoologické zahrady zapůjčený. A jde o to, aby ten prostor jednak pro ty leguány fungoval, druhak, aby působil hezky, byl určitým karotem prostě té školy. A v neposlední řadě, aby to fungovalo esteticky a opticky jako celek. Tady máme nějaké rostliny, které tady fungovaly. My se snažíme ten prostor tomu způsobit, ty rostliny rozmalováme na stěny, aby vznikl dojem iluze takového jako většího prostoru. A ty plastické dekorace, které tady jsou, nebo budou, zatím jsou jenom v začátcích, tak by měly fungovat jednak jako, tak, jako zvýšení květníků, jednak optické zlepšení, bude tady vodopád. A pak je to taky výstavní prostor pro toho leguána, kde bude mít topný kámen, aby se tam zdržoval, aby se mohl ohřívat, a světlo, který bude dodávat vitamíny. Teď je tam zatím nepořádek.